Tak já vás vítám u druhého semifinálového kola. Dneska se tady rozhodne o tom, kdo postoupí teda do superfinále proti Adamovi. Já jsem hrozně zvědá. Máme tady Terku, Tessa Carter cosplay a Zuzku, Knižní supernovu. Co holky, těšíte se? Jo. Strašně. Jste takový jako by docela, došla vám řeč docela. I Terka normálně prostě jako jo a teď prostě... Jsem nervózní, no. Jo, ne, jsem nervózní. Jo. Že mě čeká Adam, víš, ve finále, takže já už psychicky na něho připravuju. Hele, řekni na to něco. Ona tě... Pořád jsem tady já, jo. No, jsem upřímně zvědavá, kdo z vás teda vyhraje. Otázky pro vaše kolo chystala teda Áňa. Takže jsem dost zvědavá, jestli vám to sedne, jak se vám to bude líbit. Jestli to bude třeba pro vás lepší než ty minulý kola. Uvidíme. No to vidíme, no. Jako tvoje otázky byly celkem záludný, jako se srdváče a tak. No teď, když nečteš kontemporáry, tak se nemůžeš divit. Po kontemporáry. No ale divný. Kontemporáry ještě. Pravidla znáte, máme tady 11 okruhů. Já vám je pak všechny přečtu, abyste věděli, co si máte vybrat. Přečtu vám celou otázku. Když budete vědět správnou odpověď, smáčnete tady tlačítko. Pravidla jsou asi jasný, že? Nezapomněla jsem vám něco. Jasný, jo. Já vám zrekapituluju teda, co tady máme za okruhy. A my si mezi tím zkuste rozmyslet, jako jestli chcete začínat, nechcete začínat. Tady kamenuška. Mě začne. Jo? Jo. Pustý. Tak jo, máme tady okruhy. Obálky, adaptace, autoři, jména, vyjmenuj, citáty, humbug, sci-fi a fantasy, contemporary, čeští autoři a divoká karta. Třeba dáme ty, dáme fantasy. Jo? Nečtu fantasy, ale dobrý. Myslíš si, že to je jednoduchý, jo, na začátek. Tak uvidíme aspoň. Uvidíme, jak budeme to mít za sebou. Jo, uvidíme, jak na tom Áňa je, takže dáme fantazie, uvidíme, jakou laťku Áňa nastavila. Jak se jmenují příjmením bratři z knihy York, kteří po sobě nechali šifru? Áňo? Prosím? York? Jste asi nečetli, co? No. Ne, a to je co za knížku, je to od York? York? Prostě York se to jmenuje, ano. Je to existuje? Má to dokonce podle mě dva díly, bych i řekla. Jak se jmenuje ten druhý díl? York něco, podle mě. Že je tady York. A kde to je? Já právě nevím, jestli je tady. Ani jak to, jako, jak to vypadá, takhle já. Ani jak se jmenují ti bratři? Příjmením ještě. Příjmením. No. A vypadá to, že první bodík půjde mě. Já tady jako koukám, jestli to tady není, ale... Tak nejmenují se třeba, nevím, Adam a Michelle Yorkovi? Ne. Ne. Já vám schválně ukážu tu obálku, abyste jako aspoň věděli, o co go. To jako Áňa se dělá fakt jako vysoko. No. Něco takového na začátku. A ono to má jakoby podtitul, ono se to jmenuje York stínová šifra. To existuje. A vypadá to takhle, já myslím, že to budete znát, až vám to ukážu. Jo, to jsem viděla asi u Áňi, no. A já jsem to nečetla. Ani. Nečetla jsem to vůbec. Takže asi. Takže pet, takže bodík půjde k Monče. A teď mě a jsou to dvojčata Morningstarova. Jak to? Jak v Luciferovi. Není to v Luciferovi. V Luciferovi to je... Jo, a Luciferovi. Ale já jsem četla Morgan je ve Avengerech, je Morgan Starova. Ale v tom, že jo, v Luciferu máš vyloženě jako Lucifer Morningstar. Díky, Áňo. Tak teď už to víte. Jaké barvy má obálka knihy Brány a jaký je na ní slogan? Tak je černá. Ne, no jakoby taky. Černo, modrá, zlatá? Ne. Jako černou si trefila, ale ne. Ty víš? Tak je to s jinou obálkou. S nějakýma jinýma bránama. Ano. A má se tam jakoby tři barvy. To černá, fialová. Modrá? Nebo fialovou ti taky uznám. Tyrkysová, ne? Taková. Ne. Bílá? Ne, no jo, bílá jo, a je to právě jako růžová spíš. A slogan asi nevíte, že? Ne. Tyhle holky jsou pěkné čarodějnice. A ta knížka je tady. Oh, ježiš. To je fialová. To je fialová, taková světná. No, ale tak tady máš jako růžovou. To je taková jako lilíková trošku bych. A že, o čem to je? Ani, ale taky ne. Takhle jako bod bych vám za to asi moc jako nedala. To je jako rozdíl, jakože vím si, že my jsme to jako doplnili, že já jsem řekla vlastně barvu, tady řekla barvu. Dobře, tak já vám dám po karamele. Díky. A sobě nedám žádnou. Dali jsme to dohromady. Dobrý. Hele, když jsem hrála super mě, tak vyhrála Monča, takže teď nesmí vyhrát Monča, prostě. Jo, to je pravda, no. Ale bylo to jediný kolo, kde jsem vyhrála. Au. Jak se jmenuje záhadný autor Kronik Ormanu? To jsem to četla teďko. Teď jsem to četla. Něco na E? Ano. Jaký normální podcast? Myslíš, jakože napsal Kroniky Ormanu, že bude jako... A jo, já se napít, to mám v hlavě, že jo? Kámo! No dobrý, tak nevím. A dost, jdu domů. Elson... Anderson? Ne, to ne. Hele, jako... Edison. Já si to musím najít ve svých starých papírech. Protože Áňa tady má jenom... Áňa tady má jenom iniciály a já si nejsem jistá. Nebo vlastně jsem jistá, ale Áňa má totiž špatný iniciály, tak doufám, že já jsem to tam měla správně ve svých. Což teda máš karamelku ty? No, mám já, no, nevíte teda. Hele, je to Nolan E. Ainsley. Áňo! Áňo! Ale to je můj humbuk typ, to byste měli vědět. No já právě kvůli tomu jsem se přečetla. No. Knihy od No Free Usernames mají názvy podle určitých fandomů. Jaké to jsou? Terko, jsi moc velkou. Je to Harry Potter pro navždycky, Miluji tě, já vím, Star Wars a Letní noc si pomádá. Ano. To byla... To byla ukázková odpověď a máš za to 3 bodíky. Ale já to taky věděla. Ale to je blbý, já musíš být rychlá. Jak vypadají znaky jednotlivých frakcí v Divergence? Oheň, váhy, pak je váhy jako zátu, jakože... Oheň, váhy, ano. Pak je tam takové ty ruce, nebo ruka, ruce. Pak tam máme chytré, to máme už, počkej, oko. A pátá je ještě, to jsou nějaký strom, zemědělci. Ano, ano. Jsou to ruce pro odevzdanost, oheň pro neohroženost, oko, sečtilost, strom. Mírumilovnost a váhy upřímnost. A to dostane 5 bodů. To dostane 5 bodů. Počkej, je takový to jakože let's go in time, read to? Ale mám ten jeden. Ale já vadu. Můžu to pak sníst? Ne, to nemůžu sníst. Ještě si nevyhrála. Ne, to nemůžu sníst, takže já to již nemůžu. Ale ne, jakože, já to již nemůžu, ale teď jsem jako chtěla na kameru zahrát, jakože, a když jsme tady jiný den, jakože už můžu to jíst, víš, protože po Vánoci, takže už můžu jíst. A proto máš ten vánoční svetr. A to jsme nedomysleli, no. Nebo. Z jaké knihy je citát? Přišel bych pro tebe, a kdybych nemohl chodit, tak bych pro tebe... Počkejte, já ho chci dočíst! No ještě dlouhé, jo? Já ho dočtu. Já vím, ale co to je. A nevím, kdo byl první teda, pamatujte si to, tak počkej, já to dočtu. Aby mohla je hádat i v ostatní, víš. Jo. A kdybych nemohl chodit, tak bych se pro tebe doplazil a probojovali bychom si cestu ven, i kdyby jsme byli, nejsem vidět, i kdyby jsme byli bůhví jak zřízení, vytasili bychom nože a odjistili pistoli, protože tak to děláme. Bojujeme do posledního dechu. Kasbreaker, proměnila město. Ano. To má taková ty citá, že úplně rozvětší. A to musím říct, že ten Freddy, to bylo úplně... A já že... Marry me. Jo, já musím z toho citátu, vidíš to? To je takový ten citát, co tak různě koluje po internetu. Já vidíš ty chlupy? Vidím. Očeže, jej! Už i mě tady možná. Dostala jsem karamelku? Dostala. A máš jich dost, tak nepotřebuješ. Knihy Jen Benetové, které u nás zatím vyšly, se odehrávají v Kalifornii, ale na 2 odlišných místech. Kde? Jako ne konkrétně, ale jako spíš prostředí. Jako. Tak u moře. Pláž. A pláž a v přírodě nějaký park nebo tak, jakože prostě... Park ti neuznám. Takže jako nějaká rezervace nebo to? Jakože kemp? Rezervační kemp, tak jak jsou takové ty kempy, jako přírodní kempy. Kempu byly na začátku. No, právě. Tak jakože jako cesta a potom jak po té Kalifornii, jako prostě... Co bys řekla ty? Les. Jo, jakoby já bych vám to rozdělila, protože tam prostě je takovej jakoby... Jo, rozděl. Nebo takhle, oni jsou za to 2 body, takže prostě... Jo, za pláž a za les. Pláž se mi líbila, ale lesy mi přijdou lepší než to jakoby... Než jako rezervace, jo? Tak. Co najdete pod přebalem knihy Prokletý rok? To jsem byla já. Jo. A je to oči máš otevřené do kořen, ale nevidíš nic. A co je teď už jedním všechno, než takovýho. Ne, tyhle. Jako jo. No. Mám ten začátek toho citátu vlastně opakuje. Jo, a oči máš otevřené do kořen, ale nevidíš nic. A oči mám otevřené do kořen a teď už vidím všechno. Jo. Ukáž. Tady jdu. Aaaaaa! dobře, je to dobře. Já se chci podívat. Já jsem to ještě pod přebalem asi nikdy neviděla. Cože? Ona je strašně krásná, ta autorka. Já ji nemám doma. Ona je fakt jako kočka. Moc nekoukala, no, ale ona vypadá podobně trošku jak ty, ale jakože úplně. Tvoje to jste hustý, že jsi to viděla. Oni jsou tak sexy, vidíš to? Ty oči a ty tam pár obličeje. To bych zase neřekla, ale ne, jste si podobné. No, ale tohle jsem to je dobrý, tak to já ti dám teda za to dokonce 4. 4 si dáš za to, že jen uhádla jako to. Jo, protože... Terko, nemluv tady prostě, jo, protože tam mělo... Jako, že to OK, je... tam totiž mělo být ještě něco kromě citátu. A co? Ono tam je ještě něco. A teď se vám to tady ukazovat. Jo, tak teďka tam je. Ano. Nad tím je taková kytička. Je tam jakoby lístek. Aha, Áňa dávala bod i za to, že jsou to citáty a kvítek a za to, že si dala i ten samotný citát, jo, tak za to jsou body, takže to jako berem. Vyjmenuji alespoň 5 vánočních knih, které vyšly u Kůbu. Kromě polibku. Takový to jako polibek v ploně, polibek blabla. Jo. Dobré, no, tak vánoční knihy, takže máme... No, to mi to vypadlo. Vánoční seznam. Ano. Pak tam máme takovou tu sněžící kouli, to je pozoruhodný život. Ne. Ne? Ne, není to pozoruhodný život. Není. Jako život to je, ale není pozoruhodný. Aha, tak život té slečny. No a jaké slečny? Tak Terko, můžeš víš zkusit i jiný knížky, nemusíš jako hádat tuhle stup. Dobře, a jak to bude jako vánoční, jako prostě z vánoční tématikou vždycky na Vánoce vychází nějaká knížka. Lili a Deš. Deš a Lili, ano. Deš a Lili. Já si musím představit teď tu knihovnu v té hlavě, víš, svoji, jakože jak to mám naukládané ty knížky. Pak tam máme... To jsou 2, ještě 3 aspoň. Vánoční přání? Vánoční přání tady není. Ale zajímavé ty. Ale že to nebylo to vůbec špatný. Já myslím, že tam právě bylo, jako fotejný moment, jako něco takového. Ale vánoční přání, asi ne. Jsou tady jako jiný vánoční věci, ale... A kolik jich ještě je, co máme jako říct? No jakoby... alespoň 5, jako ale dávám ti jakoby bod vždycky za to, co hádeš. Jestli jako... dáš prostor Zuzce, tak může hádat Zuzka. A to jako vánoční knížky jakože nemají jako vánoční. Protože tam je třeba to vánoční prasátko ještě taky. A to není Kubuna, nebo to je fragment. Myslíš jako takový ty 3 povídky dohromady? No to prasátko vánoční od J.K. Rowlingové, to je... Jo, tohle myslíš, no. Jo, tak to tady započítané není, je to od Kubu. Tam to je Albatros, si myslím. No, tak vyprší nějaký čas, máš šanci si nabrat tady ještě třeba krásných několik bodíků. 10 rande naslepo. 10 rande naslepo. Potom teďka ta nová od Alice Osmanové, Láska. Není to láska. Není to láska. Aha, tak to vůbec nedám. No, já jsem viděla toho Deš, ale říkala jsi vánoční seznam? Říkala. Říkala vánoční seznam a Deš a Lele a ty si říkala... Destrany naslepo. Tam byla ještě jedna vánoční od... nebo to je letní, to je ta druhá od Dory, co dělala tu obálku. Ta je letní. Jo, to je letní, škoda. Nebo taková jarní. A polibky teda nesmějí být. Ne, bez polibků. Ty ježíšky, že polibky jsou také hlavní. Slavkou tvůj Santa? Ano. A už je napovídala tou jednou, jak tam je ta koule, taková ta... Jo, já vím jako... Jedím životem, že? Já vím. Posmrtný, ne? Můžu? Ano. To je ten posmrtný život. A koho? Já ji mám doma. Jo, já jsem ji četla dokonce. Je to moc hezká knížka, je to retelling na vánoční koledu. Ukončíme holky, jo? Já vám řeknu, co tady měla Áňa. Posmrtný život Holly Chaseové. Vánoční seznám, s láskou tvůj Santa, Destrande naslepo, Deš a Lili, Letos v zimě, to je ta knížka od Alice Osmanové. Letos v zimě, já že to zpívat Čas na Vánoce, to upřímně nevím, co to je za knížku. A Vánoční zázrak, to teď vyšla i znova, to je J.S. Schrammers. Je to tady někde, víš, jak to vypadá ten Vánoční zázrak, když tak? Má to tam takový světýlka a je to stejný autor, co napsal 13 důvodů proč vlastně, jakoby tu knížku. Já myslím, že jsem to rozdávala vždycky tak jako. Která autorka se ve volných chvílích věnuje výrobě roztomilých myšek z nejrůznějších materiálů, které pak rozdává svým přátelům a známým? Ne. A dostaneme na povědu? Ne. Takže jestli je kontemporary nebo fantasy? Je to fantasy. Výrobě malých myšek, je podezřela přátelům. Ano. Výroba roztomilých myšek. To není to to? Margaret Rodgersson? Ano, je to Margaret Rodgersson. To jsi jako věděla? Nebo jste koupili? Já jsem se na to podívala, říkala. A řekla jsi, jo, to vypadá jako knížka, jejíž autorka by mohla jako vyrábět myšky semka. Ráda jsem si říkala, buď Kira Kasa píše ňuňu knížky, nebo to je ňuňu. A řekla jsem si, to je novější, takže to je ňuňu. To je ňuňu, jsou tam knížky, které jsou úplný monstra prostě, to je ňuňu. Je to ňuňu. Tyhle to. Kolik humbuk typů už nám vyšlo a jaké to jsou? Byla první, veď? Holubice a hád. Řekni mi nejdřív, nebo tak co se k tomu dopočítáš? Dobře, Holubice a hád, Balada o ptácích a hádech, pak tam máme Na co slova nestačí, pak tam máme Kouzla do Tornu, pak tam máme, což je doporučovala Ola, Z krve a popela. Ne, to je doporučovala Ola, že? To není humbug typ. Já už nevím teda, co jsi vyjmenovala. Holubice a hád, vyjmenovala jsem Holubice a hád, Balada o ptácích a těch, vyjmenovala jsem toto, Na co slova nestačí, Mlčící fontány, humbug typ, Amelie a moje stránky, mýto naši jsou, Amelie a moje stránky. Amelie a moje stránky, jakože je to Amelie moje stránky. Všechny stránky Amelie, ale uznám ti to teda. Balada o Tornu jsem říkala, mýto naši od Valči. Tak počkej, Holubice a hád, Balada o ptácích a hádech, Na co slova nestačí, Rušla se pety z fontány. No už to nemusíš vyjmenovávat znova, já čekám na ten poslední. Mýto noši jsem říkala. No ještě tam je jeden. Počkej, já si dělám, ho taky vím. Všechny stránky Amelie jsem říkala. Tak je zatím 7 karamel. Počkej, ty jsi hrozně akční, tady furt pochoduješ někam. Já když přemýšlím... Omlouvám se, jestli Terka několikrát vyběhla ze záběru, ono to s ní je takový náročný. Kdo ho měl? Jinka Dubovka. Terko, 3, 2, 1... A dám šanci získat tobě 2 body za to, že řekneš, kolik jich to dají. 9? Ne. Ne, pak jsem marná. Ne, počkej, 8. Ano, 8. A co je ten? Prokletý rok neříkala, ne? No, neříkala. Ne. Teď jsme si tady o ně bavili. Se stane, no. A čí to byl ten? Ten? Čí to byl humbug? Oli. Asi jo. Podíváme se. Oli. Jo, myslím si, že jo. No Free Usernames. Jo. Čau Olo, zdravíme tě. Asi se nic nevynechala, spočítejte si bodíky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Myslím si, že tolik bodů tady ještě nebylo a myslím si, že 2 body jsou možná minimum, co jsem získala, tak to mám radost. Terka si myslím, že vyhrála jako zaslouženě a uvidíme se spolu teda ve finále, ještě s Adamem. Gratuluju k výhře. Doufám, že jsme to tady jedno rozpadne. Ne, vítězně si cvaknul a ty si cvakni, jakože jsi to absolvovala. Já vám moc děkuju. Těším se příští týden u posledního finálového kola. A s vámi se tady loučím, na tebe se těším a pa, mějte se hezky. Věděli jste, že nejdelší existující věta v knize je dlouhá přes 800 lidí, 800 slov? Najdete ji v Bídnících od Viktora Iga. A já nevím jak vy, ale já bych usnula ještě před půlkou.